Kolik vlastně bude mít Miracle sérií? Jaký může mít možný děj? Co se tam bude odehrávat? A především, jaký bude záporák? No v tomhle videu si to všechno probereme. Já jsem Martin a vítejte u nového videa. Všichni si pamatují dobu, kdy vlastně Miracles mělo mít 3 až 4 série, no možná i míň. A to se však změnilo ku velké sledovanosti a tvůrci se rozhodli seriál prodloužit o další 2 řady, 5. a 6. nehledě na 7. sérii a v minulém roce nově i s 8. sérii. Ale je to vlastně konec? Bude jen 8 sérií? Odpověď zní vlastně ne. Tvůrci říkali, že pokud bude publikum velké a sledovanost se nezmění, ba naopak bude větší, tak se počítá i třeba s 12 sériema, co zní docela zajímavě, ale časově si myslím, že jde o více jak jednu dekádu našeho života. A víte proč? Odpověď zní jasně, každá série, když to vezmeme s produkcí, včetně scénářema a dalšíma podkladama, tak se vlastně celá série animuje minimálně 1 rok a čtvrt. Avšak taky může být i dřív, záleží na podmínkách a ději. Ale k věci, v tomhle videu vám uvedu hlavní aspekty 6. a 7. série, včetně 8. série, možný děj a hlavně přibližný datum vydání. Já to nebudu zdržovat a jdeme na to. 6. série, to už je tu celkem brzo. Tedy k datu vydání by to měl být cca na konci roku 2024, tedy 4. čtvrtletí, což je říjen, listopad až prosinec. Nikde se uvádí, že by se 6. série měla odložit na rok 2025, ale zatím tomu tak nehrozí. Dějově, tahle 6. řada i s podtitulem Nový začátek bude poskytovat vítězství proti Monarchovi a také převrat v podobě nové záporačky Lily jako Chrysalis. Tato řada má být v pár místech temnější než 5. série, ale taky zde uvidíme možné odhalení a zvraty a hlavně novou animaci seriálu. Taky dojde k pár menším designovým úpravám, které za seriál posunou o další level. A taky se nám tu ukáže menší časový úsek, jelikož by se 6. série měla odehrávat necelé 2 roky po finále 5. řady. Tohle jsou hlavní informace, které víme. A pak je tu 7. série. Ta má vyjít podle všeho někdy v roce 2025 až přelom roku 2026, tedy takřka hned po 6. řadě. Důvod je ten, že se aktuálně dělá 6 sérií. V 7. řadě můžeme očekávat Chrysalis jako hlavní záporačku a naše hlavní hrdiny a dalších nových hrdinů. Taky se nám tu ukážou další nové Mirákula, nehledě na nové lokace, a tohle je asi takřka vše, co o 7. řadě zatím víme. Dále tu máme 8. řadu. Ta by měla vyjít okolo roku 2027 až od přelomu roku 2028. K této řadě nemáme vůbec žádné informace. Proto bych tu rád uvedl i moji teorii s možným dějem této řady. Určitě by se děj odehrával více jak 4 roky po finále 5. řady. Mohlo by zde dojít i k úplnému odhalení Berušky a Černého kocoura. A hlavně by zde byla poražena i Chrysalis. Ovšem, tu také může nastoupit i Super Parou a ještě mocnější, s novým Mirákulem a naši hrdinové a budou v čele bojovat i s několika dalšíma novýma superhrdinama. Mohli bychom také tady dostat možnost vidět hlavní hrdiny jako dospělé a pokud by se naplánovala další řada, taky konečný závěr plný emocí a odhalení. A to by bylo vše z mého pohledu ohledně 8. řady. Avšak je to jen teorie. Když by se vyplnila, bylo by to opravdu něco. Ale je to až za necelých 5 let. Do té doby se tu odehraje tolik věcí, že tvůrci budou mít věci za pochodu. A co vy? Těšíte se na další řady? A nebo byste chtěli, aby byl seriál ukončen třeba v 6. řadě se zapomenutelným koncem? Je dost šílené vidět to, jak se nám tahle série, tahle franšíza vyvíjí i s naším věkem, počínají i s produkcí sérií. Budu rád, když napíšete vaše názory v podobě komentářů a nahodíte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak ho zvážíte. Blížíme se k 6000 odběratelů. Děkuju všem za sledování tohoto videa a my se uvidíme v dalším videu.